Ksim, to by šlo. Já nevím, jestli je to takhle. To je Bora Med. Nedám ti med, ty čuráku. Nebuď sprostý. Sorry, ale já jsem to musel napsat. No jo, tak já jdu top. Je to Rumun. Nendeš top, jdeš support. Dolů jdeš. Tak jo, v hrobu mám, že vítám nebo co. Je to Rumun. Je to Rebel. Víte ho. Tady někdo křoupe křovi. Ježíš, já jsem zase nekoupil Vardu. 30 sekund do zrození poskoků. No to seš celé ty. No, to bych nebyla já, kdybych neměla sukni. Či mám začít? Večkem. Ale ty vole, na co jsi skupoval botu? Ale za tu dobu, co to vlastně tak jakoby, dá se říct, hraju, tak se to hodně změnilo, ty v tom novém. No tak rozhodně se nekupuju, ale boty. Zrodili se v poskoci. Oni tu nejsou, oni tu nejsou. Jo, oh shit, oh shit, oh shit, jsou tady a jich tady hodně. Ale ty dostaneš kvěl. Od kdy má Draven Ignite, vole? Od kdy má Draven Ignite? Hlavně, že tam zedník čuměl jak chuj, vole. Kdyby ten zedník šel. No ten zedník to úplně posral, vole. Já jsem měl flashnout dřív, já jsem flashnul, on je dal ještě basic a tak, než jsem stihnul flashnout. No. A sere, nech to. Ten zedník to posral, nebo já jsem si spíš měl napíndovat. Nech to. Ale já je nekuchám, on se začne kuchat sám, jo. Eta, poloautomat. Ty seš poloautomat, vole. Měl jsem si radši napingovat tohle, ať mě tam jde pomoct, ten proces. Dobrý. Blitz, jo. Tam nejde. Stoj vzadu. Ale on nešel do města, takže nemá advantage. Ty vole. To je idiot úplný, on se úplně nechal vyloženě zabít ten Teemo. Doufám, že tady bude moje to. No je, neukradl ho. Ne, zpátky běž. Ty vole, Wukong 4, jo? Na sere, nestůj tam tak! Tak je kokot, nebo co ten Teemo, já mu jdu Genga, vole. Teemo, ty kokote pojebanej, vole. Nelez tak ven. Ten Draven je úplně noob. Bacha, master, zpět. Neboj.
Vole, jak si může začínat nějaký Yasuo v džungli proti Xinovi, vole. Xin má mnohem silnější early game, vole. Sorry, musím pryč. Mám to hrát na Ferala, nebo to mám hrát do toho? Aby jsme měli asi jo, co? Aby jsme měli prostě vyloženě hodně silný ten. Nebudem to tahat do lejtu, protože oni lejt mají lepší než my. Oni mají Veigara. Prošla po cestu. Takže hey, to ale budem... bys měl v Genga, jako. Běžím. Tak počkej, já si tady dám jednu farmu a abych měl smite pryč a... Oni mají docela low, to dáme, vole, easy. No já vím. Je tam zima. Tyve, kdybych zase neměl lagy, tak by to bylo ještě lepší, vole. Jdu tam, jdu tam. Na kulmu kuličku, masére, na kulmu ju. Máte se k němu dostat blíž. Shit. Pojď tady toho! Ale Vexový bacha, jo? Mě nechytí! Je tam zima! Pryč, ne, nechutná! Tyž ty vole! Co to jako bylo? Já jsem se vracel, já jsem na kule a chtěl se víc zpátky, ale mi šel pořád dopředu. Kytě. Sakra. What the fuck? Je ty v tom umí chodit. No ty vole, už zavři pusu. Pakra. Jo, to jsem teda nepochopil, jak jsi to mohl přežít, vole. Prošla po cestu. Ty vole, úplně v pohodě. To byl good job jak prase, vole, takový panic flash a i tak jsi to přežil, vole. Já vím. Se potí ruka. Mně se potí prdel. Myslím si, že to je horší, vole. Mně se nepotí nic, vole. Tož asi nemáš potní žláz. Ryby mají potní žláz, já se nevím. Nevím, oni jsou také vlhké, vole, také slizké. Dneska jsem se u babky díval, vole, na U mě dobrý. To je tak boží film, vole. Jo, to jsem viděl taky. Ten je zajímavý. Mě nechytíš! Kece, jo. Ne, do prdele, hej! Táhni někam. A já potřebuji, aby schopil Vardu, chápeš to? Tak já jdu do města a jí koupu. Máš plný, nechoď, já vám tam přijdu. Já mám mučko. Já ne. Jdu vám tam. Já mám double buff, takže já... Lole, ne, nekuchej do toho. Já vám je hodím pod věž, já mám flash a red buff, takže já... Ten Draven umí hovno. Já přijdu zadem, jdu zadem. Engagejte, engagejte. Do nich, vole, do nich. Nemám. Ale já mi to běžím. What the fuck? Já jsem byl najednou hrozně pomalej.
nechytí. Vaše byla zničena. A proč mu Maser nenakulil tu kuličku? Já nevím. Já jsem dostal exhaust, jo. Jsem se trefil do mobky místo do něj. Maser. To nemá cenu ani plejtvat na to heal. Ne, na mě nemusíš plejtvat. Já jsem plejtvat. A kdy mě to vlastně šlo, že? Hey, help me! Nepřítel byl zabit. Můj král. Nechtěj je ty ho naštvat. Naštvané jety se ti nebude líbit. Ten Draven neumí vůbec nic, ale má 3-0. Za mě má možná To je buzeran zasranej, no, nafiděnej v konzole. Mě úplně rozjel. A 4 kůže. Je tam zima. Překaženo. No masíš to ještě, výborně. Shit, tady už není zpáteční távole. Mě nechytíš. No vole, Draven má 4 killy vole, ale 46 mobek. 46 mobek, vole. Ve 12 minutě, 46 mobek. Zedník jich má přes stovku, no. Ježiši, moment. Nemůžu. No, nebo. Ten zedník to teďka udělal docela dobře. Tak běžte spát. Pojď tady toho draka. Nechtěj jety ho naštvat. Naštvané jety se ti nebude líbit. Protože zase ne. Masere, vlez pod to. Jdeme je, já mám... On má blaťák, ty vole, už celý. No, sedí, víš? Já musím... Mám ho jít? Ty vole, zase do mopky. Tam to hovno, to nedožente. Vole, do prdele, masére, kup si už tu zasranou vardu zadarmo. Máme zedníka s hydrou, vole, takhle to funguje, vole. Věznění, nechtěj jety ho naštvat. Naštvané jety se ti nebude líbit. Zedník už má 4-0, to je sedá. Ty vole. Ono snipnul z botu. Mě
Hurá, kurva. To jsou takový zmrdí, zase se musel flashnout přes jeď, ale vyflashnul. Kdyby tam byl samotný Yasuo, tak ho rozvalím, že jo? Jacob, Jacob! Jacob asi umře. Je tam zima. Tak možná ne. Jo, je mrtvej, dostal lidi mají. To bylo overkill. Jacob! Já ho nedám, Bukonga, vole. Já mu nic neberu. To bylo ode mě work celkem. Ne, Masere, ty běž pryč. Nepřítel byl zabit. Nechtěj Yeti ho naštvat. Naštvané Yeti se ti nebude líbit. Nepřítel byl zabit. Mně se nehejbe, já jsem bez připojení. Mě nechytíš. Váš tým zničil věž. Dobře, týmo, dobře, vole. Drak, kdy bude drak? Říkám ti, nemladně do nich. Za chvilku, za chvilečku bude drak. Já jsem měl možná i tu Vejnu. Ty Vejnu, ty jsi posral v kyně, ne? Dobře, that Lucian. Ty je moje mrtvej, ten je mrtvej, vole. Masere, tak vole, čum si tam, vole, ne, to je takový debil. Ty vám myslel, že ho dostanu. Ježiši, běž si lehnout a zavři dveře. Nějaký sere, že jo. Nekompromisní. Překaženo. Je tam zima. To je si utečeš, dobrý. Hej, já jsem toho Dravena rozjel. Teď je drak, vole, ale já jsem super prdeli, protože nemáme zeda, vole. Proč? A jo, ono může. Bacha, přijdou vám na bod, bude jich hodně. Prošla po cestu. Jsem kavardu. Už nemám, jo, zatím. Prosím tě, kup si už konečně ten varnicí. Jete se ti nebude líbit. Já tam jdu, dobrý, já mám smite všechno, začněte ho. Maser, my to dáme v pohodě s Maserem. Hej, pojďte mě. Nebo ne, dobře. Nabaj ti to, já si nechám. Piča, vole. Tak.
Ty vole, to bylo na hovno. Je tam zima. On to dobře hodil to účko, no já jsem to prostě v tom přímo stál. On byl dobrý čas. No, ty jaký neutečeš. No. Oni mají ale to, full AD. No, jo no, ten nic neudělá, to je pravda, ten nic mi dáš. Ten zedník, ty vole, ten už má dobrý. Ten zedník nakládá jak prase, vole. Sice nevím, na co má hydru, vole, když zedník má největší wave clear ve hře, ale je to jedno. To je jedno, to bych neřešil. Věď ho! Věl. Pojď vole, vyjedem je všechny vole. Ten zedník je strašně nafíděnej. Kdyby Týmo nebyl buzerant a nekradl mě džunglu. No, teď zhebne, vole. Nepřítel byl zabit. Ty vole, tak ne, nezhebu. Spojenec byl zabit. Jdeme je, já to tanknu, jo. 200 armor. Pojď, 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 hej, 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 hej. Já nechci tam to dělat. Ne, masere, vypaď. Ono moc chválil Vejgar, kučke. Mám randu jiná. Já jsem zase sebral kill. Vejgarov odpalil lůčkem. Já jsem byl v říti, vole, protože já jsem dostal prostě to od... Co to jmenuje? Od Dravena hrozně na prdel. A od Blica taky, ne? Nějak pomohl. Blitzcrank sráč má 5 kill sonů, vole. Ty vole, 160 damage, vždyť já mám víc než ty a to mám, vole, 170 armoru.
No ale viděl jsi ten Flir? Účkem, ne? Uh-huh. Nech to, já mám staky. Já to neberu. Já si by jenom na lehnu potřebuji pár lovů a... Vypušujte, oni jsou oba na tom, na mikrilu. Já se pokouším, aby se tam dostal. Yeti v tom umí chodit. Draven top, máme čas, máte čas. Drakáp, já ho dám sám, vypušujte. Mě stáhne blíž, ale... Je tam zima. To bylo dobrý help, ne? Nebylo potřeba. Já vím, ale... No, Roman dostal jítáčko. Uzeraň ti zasraň, vole. Tady je mrtvej, vole. Ty seš mrtvej, vole. Já jsem v lagu, vole. Já jsem byl úplně v permalagu, vole. Úplně, prostě úplnej freeze. Ty moje mrtvej. Jeden basic attack, vole. Je tam zima. Prošla po cestu. No nic, já si půjdu na bod farmy. Účkem. Z jedním má pěknou farmu, on druhá nejlepší zahraje. Čo to byly jatka, vole, to byly jatka. Ty jsi tam skoro umřel, vole. Mě nechytíš. Lol. To byly jatka, vole, viděl jsi, jak jsem to tanknul celý? To byly jatka, vole, mě zbylo asi 30 HP, vole. Viděl jsi ten play? Já zeda? Jo. No se mnou, vole. Ne, potom, vole. No, tak jako jo, nebylo to špatný. Ale jako, vole, viděl jsem můj play, já jsem prostě se nechal natáhnout a viděl jsem, že zjede za mnou. Tak jsem kuchal, vole. Mm. Ale já taky mám docela damage, vole. Já mám kuchal. Nechtěj Yeti ho naštvat. Naštvaný Yeti se ti nebude líbit. Nech mě bajta, já mám... Ty vole, proč musí být ten Z, teda Blitzcrank, kam já jdu? Oni jsou tady všichni na topu, dá se říct, kromě toho sekáčka na maso. Musíme vardit, vole, masér, vole. Yeti v tom umí chodit. Já zkusím otevřít gatey, vole. Tam do toho, tak si dát mimo sám.
Já musím otevřít brány, vole, open the gates. Ne, nemůžu, musím to vzít tady má. Běž, nikoho tam nemáš. Ale Draven misuje, oh shit. Spojenec byl zabit. Nepřátelský dvojzářez. Dvojzářez. Jsi žádnýho helpa, ne? Trojzářez. Čtyřzářez. Mám kvadra asi, výborně, výborně. Já taky, nebo ne? Asi ne, ale dostal jsem mučkem, vole, jenom jsem tam strčil hlavu. Já jsem dostal napulováno a pak mě rozjebali na srač. Ne, oni tady na mě čekají. Masérko, vole, prýkma Varmonga. Už nemám Varmonga. Ale kup si tu Vardu do prdele. Ale vždyť tam není. To je zadarmo do prdele. Ty vole, já bych dostal novinama. Dobrý vole, zedník vole, mas. To je síla vole, feel the power of zedník. Mě nechytíš. Prostě bloody showers, feel the power. Počkej, já, počkej, tady dám Vardu, já takhle, dívej, to je hezčí. Je tam zima. Useless. To je poprvé, co jsem to vylepšil, ale za x her. Bude drak. Jdu na to. Ten týmo je fakt nějaký divný. Já jdu draka. Takže jo, zedník má Simicara, takže jako. Ale tak vydal jsem tak jako být společný. To si děláš prdel, já jsem dostal prostě vole, já jsem dostal litr Veigarovým účkem. Litr. To, ale on to vždycky používal na mě, no, teda jako. Prostě mě dal graspu účko a byl jsem mrtvý. Jo. Je ty v tom umí chodit. Spojenec byl... Kdybych si mohl flashnout, tak je mrtvý. A už se zase tu ne. Ne, nejde o to utíkat, vole, tady jde o to nemít... Aha, jedna. Já myslím, že tohle z toho můžeme ukončit. Hej, oni ale půjdou toho, draka. Ze nich má 20 kilů, jako. Nebyl na botu, tak to tam vykuchnu, že jo. Nepřítel byl zabit.
Co chceš ty sráči, vole? Feel the power of nenafiděný Yasuo, vole. Ale jde nám sem asi jeden. Mě jde nevadí. Já mám... Já, kdyby mě neto, tak bych ho vykuchal, toho sráče. No, paser, jakože bys něco... Třeba zdrhám, jestli zdrhnu. To ne, teď. Oni mě stáli zpátky. Neříkám. Možná já si tam nedostanu. Ať jdu kamkoliv, tak jsou všude. Hlavně ten blitz. Blitzí sáček. Si dělá prdel ten Teemo, ne? Jakože jde do boje a pak když už to, tyjo, tak jdu tam. Já nevím. Nebo aspoň to tak připadá. Jo. Já tam zkusím pustit učko, hele. Nechtěj Yety ho naštvat. Naštvané Yety se ti nebude líbit. Má pravdu, no, musíme jít spolu. Mě nechytíš. A Romane, ty potřeš Last Whisper a hodně bedli, vole. A co mi nevíčko? Slupnu tě jako malinu! Je tam zima! Ha, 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 tak ten má dobrý damage. Váš inhibitor bude brzy obnoven. Prošla po cestu. Ha, ha, mě dá úplný káčko. No, Maser, vynikající Varda, vynikající, jo. Proč? Jdu na to! No, protože je tam úplně govno, vole. To, co nám zobrazuje tam ta Varda, vole. A, vůbec nic. Opice jdem jdem. No vidím, mě tam mají vrát. Jo no, oni to siegeujou na všechny strany. Dímo, ty kokote. Já jsem dal tomu Dravenovi 3/4, jo. Já jsem dal Dravenovi 3/4 sám, jo, takže. Co? No, o to nejde, že jsi mu dal 3/4, já jsem se k němu třeba ani nedostal. No, to je na surrender. Master nezachrání toto. Prej retard Xin, asi když mě natáhl, vole. Já
Ty jsi mohl tak defeednout, vole, ty jsi nemohl defeat. Spíš dich cípnout. Ne, mně se to sekalo, já to seru, vole.